dalšího videa. Máme prosinec, zimu a samozřejmě s tím se pojí trošku zvěřiny, takže dneska se pustíme do daňších klobás. Takže jdem na to. Receptů na zvěřinový klobásy je plný internet, nicméně ne všechny suroviny, které jsou v těch receptech, tak mi k sobě laděj, takže jsem se rozhodl, že to udělám malinko jinak. Opráším recept, který jsem dělal před rokem, taky jsem dělal dančí klobásy, měl jsem 3 nebo 4 druhy, takže z toho vyberu jednu, která byla nejpovedenější a tu vám tady dneska ukážu. Takže samozřejmě doufám, že to vyzkoušíte, protože to stojí za to a když s tím člověk má tu práci, tak opravdu je to vyladěná klobáska. Takže dost řečí, jdeme se podívat na to maso, jdeme si ho připravit a nasolit. Na dančí klobásy potřebujeme 3 kg dančího masa, konkrétně kýtu a krkovici, 1200 g vepřového sádla, 700 g vepřové plece. Takže se pustíme do toho sádla, to je samozřejmě jednoduchý, v podstatě jenom nakrájíme na plátky, na kousky, aby se nám to vešlo do mlejnku. Máme pokrájeno, jdeme na další maso. Nějakých 700 gramů. Nejhorší jsou tadyhle ty spoje, různě ty zákruty. Občas tam jsou vidět věci, které je potřeba vyříznout. Ty blány a podobně. Takže jdeme na toho daňka, tady opravdu musíme ten ořez udělat malinko větší, je tam zbourání poměrně dost bordelu. Takže máme nakrájený hodaňka, máme nakrájený sádlo a samozřejmě to plecko vepřový, takže jdem si to zvážit a jdem to nasolit a jako první tam nasypem toho hodaňka. Měli jsme toho přesně 2,8 kg, takže nějakých 550 gramů je ořez, máme toho 2,25. Solit budeme pragandou, 20 gramů na kilo, což znamená, že nějakých 45 gramů přijde do daňka. 45 gramů. Musíme opatrně, nemáme to v misce, sypeme to přímo na maso, tak aby jsme to nepřestřelili. Což se přesně stalo, takže tady, kde máme vrstvičku, odeberem 45-46, takže můžeme to nechat. Pustíme se do dalšího masa, máme snulováno, tohle je to sádlo, hřbetní, 1,17, takže zase 20 gramů na kilo. Což se rovná nějakých 23-24 gramů. Pustíme se do posledního, což je vepřová plec. Tý by mělo být kolem 700 gramů. 702, přesně. Teď jsem si to nesnuloval, bylo tam 702, takže 6 gramů, takže ještě nějakých 8 gramů, takže 716. Takže máme připravenou pragandu ve všech miskách. Takže teď je potřeba to dobře promíchat.
a zabalit do potravinové folie. Tady máme to sádlo, to bude trošku problematický, protože víte, jsem chudý kluk vesnice, já mám malou misku. Takže nám to možná bude malinko lítat ven. Máme druhou misku. Teď promícháme toho daňka. Maso máme nasolený v miskách. Do jedné misky jsem to nedával z důvodu toho, že ty masa budeme mlet různýma šajbama, tak abych to potom nemusel přebírat. Samozřejmě někdy to dělám, ale v tomhle případě budu každý to maso mlet jinou šajbou. Takže to necháme nasolit a za dva dny se uvidíme zpátky. Zdar, vítám vás zpátky po dvou dnech, kdy se maso kamarádilo v lednici s pragandou. Dneska si řekneme, jaký suroviny jsou potřeba na přípravu té kořenící směsi a budeme mlet a budeme míchat, takže jdeme na to. Před samotnou přípravou kořenící směsi nebo mletí masa si nachystáme půl litr vody, mám tady na to plastovou lahev, dáme do toho pár kousků bobkového listu a celý to dáme zamrazit, aby jsme z toho dostali zhruba za půl hodinky chladnější vodu, respektive pokud to bude tříž, tak je to úplně super a tu pak použijeme do toho díla. Tak a dáme to do mrazáku a necháme to tam půl hodinky, hodinku, než nachystáme to koření a to maso, tak nám to trošku zmrzne. Druhou a poslední věcí před přípravou toho koření nebo mletí toho masa je příprava hořčičního semínka, protože samo o sobě je poměrně tuhý, takže ho musíme nejdřív povařit, zhruba 5 až 6 minutek ve vroucí vodě. Na to využiju plynový hořák, který tu mám, abych nemusel jít do kuchyně ke sporáku, takže jdeme zapálit pod kotlem a jdeme na to. Vezmeme si vodu, dáme do toho to hořčiční semínko a jdeme to povařit. Takže už se nám to vaří, ještě to necháme minutku a předsadíme to. Potřebujeme to opravdu bez ty teplý vody, takže takhle můžeme klidně lžičkou tu vodu z toho ještě víc dostat. Jak je vidět, lžička pomáhá, ta voda z toho krásně teče. Půl litr vody, do kterého jsme dali 10 kousků bobkového listu, 3 gramy majoránky, 10 gramů oregana, 6 gramů drceného kmínu, 6 gramů černého pepře, 35 gramů granulovaného česneku, muškátový oříšek, který si nastrouháme, 45 gramů hořčičního semínka. Nachystáme si mlejnek, to maso můžeme hezky pomlít.
začneme šajbou 8, což je na toho Daňka. Danči máme namletý, teď se pustíme do toho sádla tou šestkou. Máme namletý to sádlo a teď se pustíme do třetí části a to je ta vepřová pleť. Ale samozřejmě tam musíme přehodit ještě menší šajbu. Maso máme namletý, budeme si připravit to koření, vodu, semínko a jdem na míchání. Pustíme se do toho muškátového oříšku, takže si ho nastrouháme. Máme nastrouhaný a připravený do směsi. Do bedny dáme naše maso. Přidáme koření. Přidáme tam i to vystydlý hořčiční semínko povařený. A na závěr tu vodu. Takhle vzniknou směs dobře promícháme. Směs máme vymíchanou. Míchali jsme zhruba 15 minut. Tentokrát bez vrtačky. Můžeme zkusit, jak to je vymíchaný. Dáme se takhle na prst. A drží nám to úplně skvěle. Takže máme hotovo, máme vymícháno. Já si tu směs přendám do misky, protože se mi celá ta bedna teďka nevejde do ledničky. Když to nechám venku, tak mi to sežerou kočky. Takže máme takovouhle směs a teď ji necháme 2 dny v lednici. Nachystáme si střeva kalibr 34-36. Samozřejmě pokud máte radši větší klobásky, můžete si nachystat i nějakou 40, třeba hovězí. Čím samozřejmě větší střevo, tak tím budete díl to muset zauzovat. Takže já volím tu nejpoužívanější 34-36. A tam ve vodě. Malinko takhle vypereme rukou. Dáme teplou.
a necháme to takhle odpočinout a jdeme se nachystat další věci. Jsme zpátky u klobásek Zdeňka. Mám tady připravenou už plníčku, protože jsem tam dělal párečky, takže akorát to dobijem. Trošku tadyhle bude ta přechodovka a potom se pustíme do samotného plnění už toho Daňka. Takhle vypadá naše směs, takže si ji tam jdeme nabít a pustíme se do plnění. Takže jdeme do toho. Tady už vidíme, že už pomalinku končí ta původní směs a už jedeme tu zvěřinovou. Připravíme si tady klobásky, ať víme, kdy to ukončit, řekneme si zhruba, jak chceme dlouhý. A je můžeme takhle krásně posunout ten kousek, ať máme čistý střevo. Zavážem, ustříhnem, uděláme uzlík a pokračujeme. A jeme další pecky. Teď už je to opravdu čistě ta zveřinová. Klobásky máme připravený. Tady vidíme ty přechodový mezi těma párečkama, co jsem měl trošku jinou směs. Tady vidíme už ty klasický zveřinový. Daňka. Takže teďka je necháme v lednici do druhého dne a zítra budeme udit. Zdar, vítám vás u pokračování videa s Daňšíma klobáskama. Máme druhý den. Klobásky jsou naplněné v lednici, teď z té ledničky vyndáme, pustíme si udírnu na nějakých 25 stupňů, klobásky tam necháme zhruba hodinku, hodinku a půl oschnout, trošku zahřát a potom tu udírnu navýšíme na nějakých 65 stupňů a zapneme dimbox a budeme udít zhruba 3,5-4 hodinky. Máme nastavených 25, jak je vidět už krásně teplota nahoru, spirála se nám pustila, máme tam nastavený, že to bude cyklovat mezi 24,5 až 25 stupňova. Takže do 25 to necháme, potom tam dáme ty klobásky. Takže máme navěšeno, obdobně navěsíme zbylý klobásky. V udírně máme teplotu, kterou chcem, takže tam dáme ty klobásky. Připravíme si dimbox. Mám ho už připravený, mám tam štěpku třešňovou, nemám alobal, kvůli tomu, aby když to dávám dovnitř, aby mi to nechytlo. Zakrajeme dimbox. Připojíme vzduchování. A zapálíme.
Zkontrolujeme stav zhruba po hodině a půl. Daněk taky v pohodě. Začíná nám skapávat u mastek, což je signál toho, že to maso je správně zahřátý. Uplynuly 3 hodiny, takže se podíváme na ty klobásky. Samozřejmě jste si určitě všimli, že tam mám k tomu ještě párečky, které budou na videu taky. Klobásky vypadají v pohodě, nicméně ještě by asi chvilku chtěli podle barvy, takže ty tam ještě necháme a s těma párečkama teďka půjdeme už ven. Takže do vody si dáme sondu. Takže se to kolem těch 75-76 zastaví. Takže to je přesně teplota, kdy dovnitř dáme dovařit ty naše dančí klobásky. Dovařím jenom polovinu, abych zjistil rozdíl mezi dovařenou a nedovařenou. A necháme to takhle vařit ve vodě, která má 74-75 stupňů. Takže s klobáskama jdeme ven, jdeme je schladit. Takže nachystáme si vodu, sem přeneseme ten hrnec, jdeme na to. Tady přesně vidíte, že to je čistě dančí, tady je to, je ta první přechodová, kterou jsme dělali. Teď už nám tady klobásky pomalu vychladnou, za chvilku si jednu vemem, zkusíme ji fiknout nějakou menší, ať vidíme v řezu. Pustíme se do nákroje. Máme tu jednu klobásku vytaženou z vody, takže jdeme do toho. Trošku se nám dovnitř dostal vzduch, což je vidět na těch dírkách. Nicméně struktura je úplně super, je tam vidět krásně to semínko, je tam vidět krásně to masíčko, je tam vidět i to hrubší, jak jsme mleli hrubší šajbou, takže za mě nákroj úplně v pohodě. Říkám, kromě těch dírek, což bylo špatně dospaný do těch střev, jsem naprosto spokojen. Dančí klobásy máme hotový. Větší část těch chlobás jsme dovařovali ve vodě při nějakých 70-75 stupních zhruba 20 minut. Plus minus, jak to vyšlo podle objemu té vody. Jednu tyčku, co jsem nechal v udírně, se zhruba 10 klobásama jsem nedovařoval a nechal jsem ji bejt v té udírně zhruba další hodinu a půl. Opticky i chuťově to je zcela jiný bez toho dovaření a s tím dovařením, takže určitě to zkuste a zjistíte, jaký je mezi tím rozdíl. Určitě tam je rozdíl jak v té chuti, tak i v tom, jak to vypadá. Pro dnešek je to teda všechno, děkuji za pozornost, lajkujte, sdílejte a doufám, že ta inspirace pro vás bude taková, že to prostě zkusíte, protože zvěřinový klobásy nejsou moc tradiční, takže určitě zkuste a uvidíte, je to pecka. Takže děkuji za pozornost a mějte se, kdo zdar.